Takže dobrý večer tady v Pelhřimově na Masarykově náměstí na 9. ročníku společného zpívání koled v rámci akce Česko zpívá koledy, který pořádá, nebo celou tu akci pořádá Deník a partnery jsou Český rozhlas, Česká televize a partnery tady v Pelhřimově jsou už leta pěvecké sbory Záboj a sbory ze základní umělecké školy, to znamená Duha, Podkovenky a Pomoráci SRO. Než začneme letos zpívat a předám slovo tady Daně, která je někde kusek, tak bych vás poprosil o minutu ticha za oběti včerejšího útoku v nemocnici v Ostravě. Jsme se do kolen. Kdo by chtěl ještě zpěvník, tak tady jsou další zpěvníky, takže prosím, klidně vám je podám. Tady jsou další zpěvníky a já předávám slovo Daně Bezstarostové. Krásný dobrý večer, vážení přátelé. Jsme moc rádi, že se nás tady každý rok schází čím dál tím víc a že si jdete všichni s námi společně zaspívat těch pár českých a moravských koled. Chviličku ještě počkáme, kdyby někdo chtěl se ještě připojit a přišel si sem k nám pod pódium pro texty, tak určitě pojďte, jsou velikánský, takže to uvidíte i bez brýlí. Abyste s náma mohli zpívat úplně všechny sloky a nejenom třeba refrén. Tři pěvecké sbory, které u nás máme, a to je Duha, Komoráci i Podkolenky. Máme z nich takový výběr, protože máme velkou nemocnost, ale sešlo se nás tady přece jenom dost. No a samozřejmě za námi, oni teda už moc vidět nejsou, ale tam je pěvecký sbor Záboj, který vede pan Petr Žák, je to můj kolega, takže můžu říkat pan učitel Petr Žák. No a společně s vámi si zde zaspíváme. Pilně a neomylně, slyšte je pilně a
I don't think they don't.